Takže čau lidi a vítejte u mýho prvního nebo nevím kolikátýho vlogu a teď si řekneme téma tohohle vlogu. Já jsem si řekl, že bych chtěl probírat prostě třeba hejtry. Nechápu hejtry, proč hejtujou na YouTube, nevím, co jim do těch youtuberů je. Ty youtubeři prostě se snaží jenom natáčet svý vlastní videa a nevím, proč je hejtujou. Nemuseli by je hejtovat, nemuseli by se jich všímat na YouTube. Prostě když se jim ty jejich videa nelíbí, tak prostě to nekomentujte, tak si najděte jiný videa, koukejte se na ty videa, které se vám líbí. Ale když jste hejtr prostě, tak prostě přestaňte hejtovat. To by bylo moje prostě největší přání. Přestaňte hejtovat, hejtři, a koukejte se na videa, které vás baví, ne na ty, co vás štvou a hejtujete je. Přestaňte hejtovat a prostě koukejte se jenom na ty videa, které se vám líbí. Třeba jste naštvaný, třeba nevím, po rozvodu a chcete si na něčem vybít vztek? Nedělejte to na youtuberech, ty za to nemůžou. Nebo jste třeba, já nevím, jste naštvaný kvůli něčemu, nevím kvůli čemu, tak to neřešte, nehejtujte na tom YouTube, oni ty youtubeři za to nemůžou, když vás kvůli něčemu naštvou, tak jako, tak chápu, no, tak je chcete hejtnout za to, že vás naštvali, ale tak si toho nevšímejte. To je asi ta nejlepší věc, co byste mohli udělat. Když je hejtujete, nic se tím nevyřeší. Jenom si vybijete vztek. A to jako nic moc není. A když teda hejtujete, když jste hejtr a koukáte se na mý video, tak napište mi do komentářů, co cítíte při tom, když hejtujete. Cítíte při tom štěstí, že jste prostě někoho zhejtovali a už na něj prostě nemusíte, prostě že třeba skončí kvůli tomu s natáčením, protože vás to úplně štve ty jeho videa a vůbec nechcete, aby natáčel. Tak když ho zhejtujete, tak cítíte nějakou, třeba, já nevím, třeba, že vás to hřeje u srdce nebo tak? Protože mě by to teda fakt u srdce nehřálo. Už jsem pár hejtů i u nějakých videí viděl. Třeba nějaká holka natočila video a tam normálně jsem viděl asi 5 hejterských komentářů, prostě takový, no a co je mi potom, co to natáčíš, to je jenom tvoje soukromá věc. Jako, vtf, proč to tam píšete, tak si toho nevšímejte. No tak to prostě jenom natočila. Tak to chtěla natočit. A co jako má bejt? No tak to natočila a vy hned za to hejtujete? Co to sakra je? Jako, nevím, proč jí teda hejtovalo těch 5 nebo i víc lidí. Nevím přesně, kolik toho tam bylo. Říkám nějak 5 nebo víc nebo i míň, já fakt nevím. Ale rozhodně asi tak minimálně 3 hejterský komentáře tam byly a jako vůbec se mi ty komentáře nelíbily a tak nevím, proč jí to video prostě jen tak zhejtovali, když ona to jenom chtěla natočit, ona nechtěla vás naštvat. A vůbec, co si toho všímáte, no tak jste si ji našli, nebo prostě jste ji viděli, to video, prostě jste se k němu nějak dostali a naštvalo vás, nebo prostě se vám nelíbilo, tak jste ho hned zhejtovali? Jako, vtf, proč jste to udělali? Jako, jestli seš ten, kdo ji zhejtoval a teď se na to koukáš a nevíš, jestli se přesně jedná o to video, tak prostě možná, jo? Možná ne. Co já vím? Ale opravdu, nevím, proč jí ty lidi zhejtovali jenom za to, že natočila nějaký vlog. Tak prostě ho natočila. Jen tak. A vím, že tohle už natáčelo spousta lidí, že má téma hejtru, ale mě jenom napadlo, že prostě bych si taky natočil vlog o hejtrech, že jako to. A taky jsem se rozhodl jako další video natočit třeba 5 věcí, co nemám rád, nebo tak. No, to radši napište do komentářů, jestli byste nějaký další video, jako třeba to 5 věcí, něco prostě chtěli. Já fakt nevím, ale jestli byste ho chtěli, tak řekněte, že prostě napište do komentářů, jo, natoč to video, budeme se na něj těšit a tak.
Nebo napište ne, netoč to video, to, někomu by se to nemuselo líbit a tak, ale stejně bych ho natočil a kouknul bych se na to, kolik by to mělo lajků a dislajků, takže já bych se s váma pro dnešek rozloučil a teda čus.